Ježíši, děkujeme ti, že jsi král v našich životech. Prosíme tě, aby jsme ti dokázali předat každou oblast svýho života. A díky, pane, že nás na to budeš upozorňovat. Pane Duchu svatý, prosíme tě, upozorňuj nás na oblasti v našich životech, které nejsou ještě úplně tvoje. A prosíme tě, aby jsme to dokázali udělat hned, když nám to připomeneš, aby jsme na to nezapomněli. Aby jsme od toho měli jakoby pokoj, protože ty chceš v našem životě vládnout jako král a cokoliv nepatří tobě, tak jakoby strádá, nebo není to tak dobré, jak to mohlo být. A děkujeme ti, že si nás budeš celý den další používat i o Vánocích. Amen. Amen. Zdjęcia
potřeba, aby byl vítěz v mém životě. Stačí se rozhodnout a prostě ho tam dát, prostě ho tam pozvat. Zcela jednoduše, uvědomělé slovně ho tam pozvat, postavit. A pak přichází odpovědi a pak může vládnout. A tam, kde vládne Ježíš, tam je Boží království. A kde je Boží království, tam je radost, spravedlnost a pokoj. Tam, kde je Boží království, tam je radost, spravedlnost a pokoj. To je super, super pozvánka. Super zpráva. Radost, spravedlnost a pokoj. Kde není Ježíš, kde není postavený v mém srdci, v mé oblasti, tam není radost, spravedlnost a pokoj. Kde Ježíš stojí na prvním místě, tam přichází radost, spravedlnost a pokoj. A další. Vlády nejde, nefunguje vůbec nic. Díky tvé dobrotě něco ještě funguje samozřejmě, ale mohlo by daleko víc věcí v našich životech fungovat. Ale my jsme šťastní, že existuješ, že zveš lidi k sobě a že zveš blíž a blíž i mě, která už jsem dlouho věřící. Život. Že budu chtít, Pane, tvé zásahy, tvoji moudrost, tvoje vedení, tak se to bude dít a můžu vědět, že ta věc je v bezpečí, že ta věc je nějakým způsobem dobře zajištěna. Třeba nevím úplně přesně, jak to je zajištěné, nebo jak to je vyřízené, ale nějakým tvým způsobem to prostě je vyřízené. Pane, že ty jsi pro nás naplánoval přebývání v Boží přítomnosti. Tím nás pozbuzuješ, vyučuješ, naplňuješ a my pak jdem a můžeme prožívat radost, spravedlnost a pokoj. A tak se dnešní zhromáždění tohle téma nějak zajímavě opakuje. Já jsem neměla připravené písně až těsně před odjezdem, jsem se rozhodla, že Vládek nepojede. Na prvním místě, aby se něco mohlo dobrého dít ve tvém životě. To je ta rada, to je ta moudrost, to je to požehnání pro nás. A on je vítěz, on si ví rady, on stojí u tebe, on tě miluje, on to s tebou užívá. A tak, stavme ho i my, tam, kde je potřeba. Společně s Duchem Svatým, který nám bude radit a ukazovat. A užívejme si jeho lásku, jeho přijetí, jeho nekonečnou moudrost, jeho nekonečnou sílu, jeho nekonečně dobré plány spasení a plány s církví a plány ohledně, já nevím čeho. On je tak dobrý, on je tak silný, on je tak věrný, on je milionkrát, milionkrát lepší, než si umím představit, než si my umíme představit dohromady. On je ještě větší a ještě lepší. A Pane, my tě chceme znát, my tě chceme vnímat, my si to chceme s tebou užívat a proto si to užíváme. Proto čteme Bibli, proto se modlíme, proto přijímáme křest svatém, aby jsme mohli z naší strany, aby bylo otevřeno. A my říkáme, že je otevřeno, Pane. My nechceme nic víc než tvoji slávu, více tvé slávy, více tvé moudrosti, více tvých zásahů, protože bez tebe nejsme nic. My jsme svatí a požehnaní díky Kristu, ale abych to prožívala, musím tě zvát, musím tě zvát, musím tě zvát stále a znova chtít. Haleluja, to je naše práce.
a víc, víc a víc. Není nikdo, komu bychom se mohli takto otevřít a svěřit. Nikdo není hoden toho, aby takhle si usvěřoval život. A to můžeš mít skvělého manžela, partnera, kamaráda, ale nikdo není takový, jako je on. Ten fyzický život, co bylo před třema rokama, tak je už jinak. A určitě lépe, když jsme to vzali na ten správný konec, tak je lépe než před týdnem. A bude lépe za měsíc, a bude lépe za rok, bude lépe, je lépe, protože nejsi na to sám. Sami na
tebe lidí ducha. Ve jménu Ježíš. Ať každý je potěšen tvojí láskou. Ať každý ví, že mu na tobě záleží. Ať každý ví, že pro tebe drahocený, Pane. Že kdyby byl jediný člověk na světě, tak ty bys za něho zemřel, abys mu dal život, Pane. Taková velká je tvoje láska, Pane Ježíši. Díky, Pane. Duchu svatý, prosím tě, vytahuj trápení a zlé vzpomínky, zlé emoce. Lidí, co to potřebují, Pane. Ty víš, Pane. Ty víš, Pane. Ať tvá přítomnost rozbůrá každou zlou představu, každou lež. Ať tvá pravda zvítězí a ona zvítězí, pokud jí pustíme do srdce. A tvá pravda je, že všechny viny nám byly odpuštěny. Tvá pravda je, že jsme tvoji milovaní a prohocení. Tvá pravda je, že nepřijdeme na soud, ale už jsme přišli ze smrti do života. O Pane, děkujeme ti za Bibli, že je plně dobrých zaslíbení, které máme v tobě, Pane Ježíš. A my chceme poznat každé zaslíbení, které pro nás máš, Pane. My si nechceme říct, tohle už nepotřebuji. Ale my ti chceme říct, cokoliv, Pane, dobrého, to mi můžeš dát. Já vím, že ty mi nedáš nikdy nic špatného. Pane, prosíme tě, chraň nás od strachu, od lidí, kteří by nás chtěli zničit. Nebo do nás zasít pochybnosti a strach. Pane, jakmile nám to někdo udělá, tak Pane, prosím tě, připomeň nám pravdu, ať to můžeme přebít, tu lež tou pravdou. A ta lež pozbyde moci a tvá pravda v nás bude více zbudována. Dokud ďábel nezjistí, že na nás nemá právo, že na nás nemá šanci, je radši už nám nedochodit, aby neodešel zase jak zpráskaný pes. Díky, Pane, ty jsme vítězové v tobě, Pane Ježíši, protože ty jsi to vítězství vybojoval a nám stačilo tě přijmout a stačí nám tě poznávat. Že můžeme nechat starosti, ať se postarají sami o sebe. Ale že ty máš pro každou situaci řešení. A my nemusíme všechno vyřešit hned, ale můžeme ti důvěřovat, že ty máš pravý čas na to, aby se to vyřešilo. A nikdy pak ani nevíme, jak se to vyřeší, ale prostě pak nám vděčnost k tobě, Pane. Že jsme to nemuseli dělat sami, ale ty jsi to udělal za nás. A nebo stačilo jen něco maličkého od nás a bylo to hotové. Nemuseli jsme se dřít 10 dní. Díky, Pane Ježíši, za všechno. Díky, Otče, za všechno. Díky, Duchu svatý, za všechno. Díky, Pane, že jsi trojjediný Bůh. Jsi v dokonalé jednotě, Pane. A přitom každý má jinou roli a proto my tě chceme poznávat kompletně, Pane. Ty jsi nás učinil k obrazu našemu, nebo k obrazu svému. To znamená pro vztahy. Jako ty jsi měl Otče se svým synem a Duchem svatým mezi sebou měl vztah, tak jsi nás tvořil, aby jsme mezi sebou taky měli lásky plný vztah. A měli vztah i s tebou. Díky, Pane. Díky. Dáváme ti chválu.
Když něco nevíme, to nevadí. Když něco neznáme, to nevadí. Když kolikrát nevíme, kudy dál, to nevadí. Ty připravíš cestu, ty připravíš. Ty nám dáš odpověď, až přijde ten čas. Pane, díky, že nechceš, aby jsme se kdykoliv trápili. Vím, že je někdy těžký, když jsme nemocní, ti důvěřovat. Ale vyplatí se to. Ta nemoc pak bude vykopána mnohem dřív. Díky, Pane Ježíš. Díky, že se nás dotýkáš svým svatým duchem. Jsme ti tak vděční. Že nezáleží na společenském postavení. Že nezáleží na tom, co se člověku povedlo nebo nepovedlo. Záleží jenom na to, jestli chceme. Jestli chceme. A to ti stačí. Se vším zbytem si poradíš. Ale dokonale respektuješ svobodnou vůli. A když někdo nechce, tak to je jeho věc. Ale ty se mu budeš snažit dát přesvědčit. Ale na tom člověku bude, aby on se rozuměl. Protože vztah nemůže být vynucený, láska nemůže být vynucená. A díky, Pane, že nás zahrnuješ takovou láskou, že my pak sami chceme k tomu přijít. A že ty lidi venku, nevěřící, nezakusej tu lásku, kterou k ním máš, budou taky sami chtít přijít k tobě. Pokud nezatvrděj srdce. Pokud jim nebude vadit, že budou muset uvědět ty zlý činy, co dělají. To už záleží na nich, Pane. Ale my se modlíme, aby jsme dokázali promluvit správně ve správný čas. Máme modlost, Pane, všichni. Ať jsme vedení tebou, Duchu svatý. Díky, Pane, že je čas mlčet a čas povídat. Prosíme tě, ať to rozeznáme od tebe, Duchu svatý. Ať se nesnažíme prosadit spravedlnost sami, ale doufáme v tebe vždy. Protože každý člověk potřebuje něco jiného slyšet. Ty jsi přistupoval taky jinak, Pane Ježíši, k pyšným lidem. Na ně asi mluvil tvrdě, protože to potřebovali. Ale na ty sklíčený a utrápený jsi přistupoval i mně, protože tak to potřebovali. Díky, Pane, že máš takovou moudrost. Prosíme tě, aby jsme ji měli my. Aby jsme se tě dotazovali každý čas. Pane Ježíši. Prosíme tě, veď nás celý týden. A díky za kázání, které bude za pomoc. Díky za tvoji krev, Pane Ježíši. Díky za tvoje tělo. A díky za tvoje vítězství. Nemá právo obviňovat a odsuzovat. Že jsme spravedliví v Kristu Ježíši. Ne sami u sebe, ale v Kristu Ježíši.